Čauvec lidi, v dnešním videu si ukážem, jak si zrychlit počítač a různé triky s panelem. Jo. Tak jdem na to. Tady si do vašeho startu si napíšete konfigurace systému, spuštění počítače, upřesnit možnosti, nebo jak to je, tady dáte počet reproduktorů a tady si vyberete. Někdo má 2 jádro, někdo 4 a někdo má 8. Já tady na mým jádru, na mém notebooku mám právě, že 4 jádro, na počítači mám 2 a na 7 nevím. Jo, je to samlubný teďka nahoru, jo. A přesuneme se asi k druhé věci. Druhá věc je, že všechny složky si dáte do jedné. Třetí věc. Najděte si do knihovny, kde dáte vlastnosti. Tam potom dáte upřesnit nastavení systému, nastavení a dáte optimalizovat pro výkon. Potom dáte použít OK a můžete jít z toho. Jak si ten panel dát do středu? Vytvoříte si jednu jednoduchou složičku. Potom si zmáčknete na panel, máte panely nástrojů, nový panel nástrojů, napíšete vložit složku. Tady si najdete tu složku, tady si můžete udělat klidně nápisy nějaký. A potom to jen dáte uzamknout hlavní panel. Tady si to přetáhnete si to doleva k panelu, tady si to dáte do středu a ne, že dáte hnedka uzamknout hlavní panel, to byste byli v prči. Dáte zobrazit text a zobrazit název, potom dáte uzamknout hlavní panel a máte to tady. Jo? Když potřebujete změnit složku, třeba foto, korny bude jako foto, jo. Ty vlastnosti, přizpůsobit a změnit ikonu. Třeba najdete to vypadá hustě tohle. Tady najdete nějakou tu vlastností. Chci zkusit jednu věc, lidi. Hlavní nastavení, mít ikony plochy, prázdný koš. Prostě lidi. No co? Když to budete mít správný, tak bude vypadat, no. To sami udeříte a si to můžete změnit.
to by pro dnešní video bylo asi všechno. Like, odběr, já se s váma loučím a čusáček.